Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Jadrná věda. Tentokrát se budeme věnovat evoluci, evoluční biologii, a proto tady máme vaši oblíbenou, hlavně Jelenu Lenku Příplatovou, evoluční bioložku, organizátorku pátečních přednášek, pátečníci na Přírodovědecké fakultě Karlovy univerzity. Dobrý večer. Ahoj Jeleno. A já se vždycky snažím tě sem přitáhnout, protože si o tebe lidi píší, že tady máš být. A zrovna evoluce je tvoje nejoblíbenější téma a do evoluce jsme se ještě nepustili. A pustíme se do ní dneska. A proto máme Jana Tomana z laboratoře evoluční biologie na Přírodovědecké fakultě Karlovy univerzity. Ahoj. Těší mě a dobrý večer. Moc děkujeme, že jsme dorazili. A pustíme se do evoluce ze všech stránek a začneme úplně od začátku. Což tak v té evoluci asi docela dobrý. Evoluce je vlastně taková jako pořád trochu jako horký téma. Pořád od toho Darwina prostě je to vlastně často člověk má pocit, když se nějaký starý vědec zblázní, tak začne ničit a má pocit, že bude destruovat evoluční teorii. Co my vlastně dneska o evoluci víme? Kam jsme se posunuli od toho Darwina? Co my vlastně dneska jakoby víme o evolučních mechanismech? Kdybyste měli jako jednoduše vysvětlit, co je evoluce a co dneska přesně víme, jak ta evoluce vlastně funguje a proč funguje, tak co byste mi řekli? No, tak to si teďka zavdal program asi tak pro několik dalších hodin, co bychom se o tom mohli bavit. Úplně v nejobecnější rovině bychom vlastně mohli říct, že evoluce je vývoj jakéhokoliv systému z pamětí. Takže nejenom biologická evoluce, ale můžeme se bavit třeba i o kulturní evoluci jazyků a podobně. Ale tak nás tady asi zajímá nejvíc ta biologická. Takže ani u ní to není tak jednoduché, že by začala s tím Darwinem a potom už všichni se snažili ho jenom jako buď pohřbít a nebo nějak jako podpořit. Už nějaký možná století před Darwinem postupně rostlo přesvědčení mezi přírodovědci, že k nějakému vývoji v tom přírodním světě, v té biologické sféře dochází. Ale ten Darwin byl první, kdo dal nějaký jako všeobecně přijímaný motiv, to všeobecně přijímané vysvětlení, jak by k tomu mohlo docházet. A opravdu vysvětlení, které jako dodnes se jeví docela silně uspokojivé a vysvětlení, které jako do velké míry upozadilo ty, který v té době rozvíjeli jiní badatelé a které byly založené třeba na nějakých přírodních zákonech a podobně. No a samozřejmě od toho Darwina se to posunulo. Dneska, protože můj koníček je taky jako kreacionismus a to, co o tom tyhle lidé tvrdí, tak vlastně je strašně v módě říkat, já už jsem jako vyvrátil Darwina a už jako prostě Darwin neměl pravdu, my už teďka víme mnohem víc. No to je pravda, že jo, ten Darwin je takovej otec zakladatel, ale stejně jako mnoho otců zakladatelů, ty jejich myšlenky vlastně jako byl dobrý start, ale rozhodně se to u nich neudrželo, že jo. Takže jako po Darwinovi přišla po nějakých letech genetika. Ona přišla souběžně, ale toto ještě nikdo nevěděl, takže pak se to muselo dát dohromady v rámci třeba nový syntézy, potom vyšel další vývoj, sobecký gen, potom šel další vývoj, evo-devo a dneska vlastně evoluční biologie je obrovský košatá disciplína, která se zabývá obecně nejrůznějšími jako aspekty toho vývoje, jak vlastně k tomu vývoji dochází na té zemi a jak docházelo v minulosti. A už vlastně, když říkáme, že jako se dostali Darwina, tak jako jo, to jsme se dostali všichni, že jo. Ale rozhodně je to mnohem zajímavější, než když si budeme jako dneska popírat jako ty jeho nějaký základní teze. Spíš je to dneska fakt jako neuvěřitelně košatá disciplína, která se jako nedá popsat během jako pár hodin. Ale já to chápu, že se nedá popsat během pár hodin, stejně bych to stejně zkusil. Proč vlastně jakoby jsme nezůstali těch jednobuněčných organismů? Kde vlastně jakoby je v těch organismech zakódovaná ta potřeba jako toho neustálého vývoje, ta potřeba té evoluce? Nebo jako proč tam vznikla? No, jestli můžu ještě, ona evoluční biologie v tom jako užším slova smyslu se zabývá hlavně těmi samotnými evolučními procesy. A to, na co se teďka ptáš, je vlastně už jako ten konkrétní průběh té evoluce. No. On se v tom nějak odráží, ale vlastně už je to dost jako specializovaná pod oblast nějakého jako výzkumu biologického, co by vlastně jenom třeba hraničila s evoluční biologií. Ale jako můžeme se pobavit i o tom, proč jsme nezůstali jednobuněční. No, ona ta mnohobuněčnost přináší spoustu výhod, třeba i jenom zvětšení velikosti. Jo? Zatímco buňku můžu zvětšovat jenom do určité míry a už potom přestane být funkční, třeba kvůli difuzi nějakých látek uvnitř a tak jako dobrou metodou, jak dosáhnout větší velikosti, je nakopírovat si, že jo, a mít nějaký mnohobuněčný útvar.
můžeme se ukázat jako ty evoluční mechanismy v praxi a proto představu vlastně. Mě to právě to zajímá, protože vlastně to je to pořád to téma, jakože jak ta evoluce teda jakoby funguje, jak se vlastně jakoby v praxi ten organismus jako dokázal jako vyvinout. My to všichni známe z té školy, prostě máme tam Australopithecus, Ramapithecus, dneska je to taky jinak, já si to pamatuju z roku 1986, takže to už je hodně dávno. Jak ty evoluční mechanismy vlastně fungují, protože mě zajímá vlastně naším tématem, jak ta evoluce funguje dneska. Jak pokračuje, jakým způsobem ta evoluce reaguje na změny, klimatické změny, technologické změny, jak pokračuje evoluce člověka. Ale než se k tomu vlastně dostaneme, tak mě prostě zajímá zkusit se jako dostat jako polopaticky prostě do toho, jak fungují ty evoluční mechanismy. Chceš si toho ujmout? Nebo mám... No já můžu začít, že jo. My máme takový ty nejjednodušší evoluční mechanismy, který existují, jako takový ty mutace a selekce a tyhle ty věci. A lidi si většinou řeknou, mutace, to se nám něco pokazí, z toho přece nejde jako získat nějakou novou informaci nebo nějaký nový vývoj. Ale právě u tohohle je vidět, že ty mechanismy fungují jako pohromadě. Že nám třeba zmutuje část genomu, to znamená, změní se nám informace, která je vlastně ten plán toho, jak je ten organismus postavený, a najednou se ten živý tvor, pokud ho to nezabije, začne chovat třeba trošičku jinak, začne vypadat jinak, začne mít predispozice pro nějaké jako nový strategie životní. No a teď přichází na řadu třeba ta selekce, která jako si vybere v rámci populace ty jedince, který prospívají nejlíp, který se dokážou pořádně nakrmit, mají nejvíc potomků, dokážou ty potomky nakrmit a najednou máme třeba jako směr populace, která se začíná vyvíjet tady tím směrem, jako který nastartovala třeba ta první mutace na začátku. A pak je ale řada jako těch ještě mnohem složitějších mechanismů, kde jako už víme i na téhle úrovni, že ty mutace přece nemusí být buněčný, jo? Jednogenový třeba. Může se tam dojít jako k mnohem větším změnám, třeba se nám může celý genom nakopírovat dvakrát, což je strašně výhodný, protože najednou máme dvojnásobné množství genetické informace a když se v ní něco pokazí, tak to ten organismus nezabije, protože on má pořád tu jednu kopii těch genů, který fungují vlastně správně. Ale ten zbytek toho genomu je vlastně na hraní teďka. A když se někam přesune do jiných podmínek, může se exprimovat třeba ten protein v trochu jiné jako oblasti a najednou může mít nový funkce. A najednou jako nám roste vlastně ta složitost toho, jak mezi sebou ty jednotlivý mechanismy interagujou. Už tam nemáme jako prostý jako jednobodová mutace, už tam máme najednou jako celý genomy, se kterými si můžeme hrát a se kterými můžeme něco vytvářet. A tohle mimochodem nevzniká zase tak jako složitě. I na cestě k člověku došlo k tomu, ty duplikaci genomu opakovaně, ale vidíme to i třeba v pěstitelství, když máte rádi jako takový ty nezdravý sacharidový výrobky jako z různý mouky a toho, tak to, proč máme tak velký zrna pšenice, je to, že se tam několikrát zduplikoval genom a najednou jsou ty zrna větší, aby se to tam jako pořádně vešlo. Takže to jsou, ty základy se vlastně odráží od tohohle. Dál bych předala slovo, jestli chceš. No, mě tady ten tvůj výklad pěkně navázal na to povídání o těch jednobuněčných a mnohobuněčných organismech, protože ta změna, která může vést k nějaké té evoluci, řekněme tomu jako vývoji k něčemu novému, může být kolikrát opravdu velice malá. Jo? Třeba i změna jenom jednoho místa v jednom genu, nebo i větší, ale může být i malá. Konkrétně u té jednobuněčnosti a mnohobuněčnosti třeba taková, že povede k větší adhézi buněk u sebe. Takže oni, když se dělí, tak se třeba nevzdálí tolik od sebe, ale zůstanou k sobě, když to řekneme hodně lidově, přilepený a tím se jako tam vytváří nějaký mnohobuněčný útvar. No a to už samozřejmě takový útvar má jiné vlastnosti, než když jsou tam ty jednotlivé buňky. Takže třeba je odolnější proti UV záření, protože ty vnější buňky stíní ty vnitřní, může se ukázat jako životaschopnější a už začne v tom prostředí převládat nad nějakými jednobuněčnými předky, řekněme. To už tam ale teda jako potom máme ten přirozený výběr, jo, nejenom ty mutace. Ta představa, základní představa o evoluci o tom, že evoluce je kontinuální, že se přizpůsobuje, dojde k nějaký jakoby a neustále, jak se to prostředí mění, tak se evoluce mění. Nebo jakoby ten organismus se přizpůsobuje. Ale my tu máme teorii zamrzlé evoluce, k jejíž autorem nebo popularizátorem největší Jaroslav Pfleger, český vlastně evoluční biolog. A to je vlastně jakoby hodně zajímavý jakoby fenomén, vůbec zajímavý téma toho, že evoluce teda se jako zastaví
v nějakém bodě a pak bude pokračovat. Je to proto, že se prostě ten organismus jako už nedokáže dál přizpůsobit, nebo je to prostě proto, že se mu nezmění to prostředí? Že ta evoluce reaguje až na ty změny prostředí. Co si vlastně můžeme představit pod tím pojmem teda zamrzlá jako evoluce? Tak povídej. Možná já můžu říct úplný základy a Honza, který je na to mnohem větší odborník, tak mě potom doplní. Ale úplně ten základní princip, to nefunguje na úrovni jedince, ale spíš populace. Protože my, když už máme jako hodně těch různých mutací, máme variabilní populaci a v okamžiku, kdy na ní začneme působit nějakým tlakem, tak ono to vypadá, že se přizpůsobuje. Protože najednou je tam vyselektováno vlastně mnohem víc jedinců, který mají ty vlastnosti, které jsou jakoby výhodné pro to dané prostředí. Jenomže v okamžiku, kdy vlastně ten evoluční tlak jako přestane působit, tak v té velké populaci se pořád jako nacházejí ty ostatní jedinci, kteří jsou jako jich tam třeba míň, ale pořád mají ten genom, který třeba, na který to původně selektovaný nebylo, na ten gen teda konkrétní. No a teďka, jakmile se to uvolní, ten evoluční tlak, tak ta populace se jakoby zase vrátí zpátky a zase se začnou množit i ty, který už teďka jako můžou, kterým už vlastně v tom nic nebrání, už nejsou jako vyselektovávaný pryč a ten druh zůstává pořád stejný. Takže k tomu, abychom ho mohli jako posunout ještě o něco dál, aby se mohl jako definitivně změnit, tak je potřeba, aby tam došlo k nějaký jako zásadní události. Třeba k tomu, že ten druh, jako že ty změny v tom prostředí jsou natolik výrazný, že ten druh skoro vymře. Protože v okamžiku, kdy už máme tu populaci strašně malou, tak už se tam dost často, čistě náhodně, ty minoritní jako varianty vlastně nevejdou. Ty už vlastně umřou čistě proto, že prostě té populace zbyde strašně málo, z největší pravděpodobností tam zůstanou ty, kteří už mají třeba ten gen, na který se selektuje, který je výhodný. A najednou, i když se jako přestaneme s evolučním tlakem, tak se ten jako zase ten druh rozmnoží, zase jako jsou tam těch jedinců víc, ale už se tam zpátky nemůžou vrátit vlastně ty varianty, které vymřely. Takže ten druh celý vypadá najednou o trochu jinak. Ta změna je nevratná, teda jinými slovy. Jestli na to můžu teda navázat, já bych měl ještě diváky upozornit, že jsme z laboratoře evoluční biologie pana profesora Flegra právě. Jo? A tohle jsou taky témata, kterým se jako ve své práci trochu věnuju. To, co si popisovala, platí. Jenom bych tomu dodal, že zejména u pohlavních druhů, nebo takřka výhradně u pohlavních druhů, že pohlavní druhy mají vždycky, každý jedinec má v sobě 2 kopie každého genu od otce a od matky, alely se jim říká odborně, a ty se můžou různýma složitýma vazbama mezi sebou, třeba na základě frekvenční závislosti a tak, udržovat v té populaci, i když je to momentálně nevýhodné. To je právě to, že tam pořád zůstávají někde na kraji a když skončí ten selekční tlak, co by třeba bakterie nebo jiné nepohlavní organismy jako dovedlo už k nějaké změně, tak když ten tady skončí, tak vlastně ty alely, co byly v těch malých zastoupeních, se zase vrátí díky té frekvenční závislosti do těch větších zastoupení a změna, řekněme, veškerá žádná. To je vidět třeba na tom, jak psy, pokud si vezmeme ten konkrétní příklad, můžeme rozšlechtit do nejrůznějších plemen, ale když potom ty jednotlivá plemena necháme zase jako volně, aby se pářily mezi sebou, tak se vrací k nějakému jako docela uniformnímu typu nějakého takového toho jako divokého psa někde v Indii, nebo tak, kde vidíme, jako není to úplně vlk, jako ten předek, ale je vidět, že jako všechna ta snaha, co jsme do toho dali, se stejně jako během těch pár generací pak zase vrátí k něčemu jako daleko dřívějšímu. Ale zase to dává se evoluční smysl v tom, že prostě když asi ten organismus si říká, když to řeknu hloupě, že ty změny podmínek může být jakoby dočasné, že? To znamená, že on je připraven na případný návrat asi těch podmínek zpátky. Říkám to, je to tak? Je to ten důvod? Naprosto přesně. Já si to taky myslím a myslím si, že to vlastně může být jeden z hlavních důvodů, proč se v tolika, řekněme, větvích evolučního stromu pořád udržuje pohlavní rozmnožování. A proč jsou pohlavní? Protože v tom našem světě, řekněme, v tom světě těch makroorganismů, jako jsme my, kde máme poměrně dlouhé generační doby, dochází ke spoustě změn, setkáváme se se spoustou parazitů a ti paraziti jsou velice krátkověcí a mají na náma díky tomu výhodu. Tak prostě tohle je takový trumf, jak jako v tom proměnlivém prostředí dlouhodobě přežít. Souhlasíš s náma?
No rozhodně. Bezvadný, od toho jsi tady. Ne, mě zajímají ty příklady, protože vlastně oproti tomu jako jednoduchému školskému vnímání ty evoluce, toho neustálého vývoje a přirovnávání a přizpůsobování je to vlastně hrozně fascinující téma, což je ten důvod, proč se zase spousta lidí má pocit, že evoluce nefunguje, protože jak to, že se zastavila, že? Jak to, že ti vlci jsou stejný na obrazech prostě, nebo na obrazech prostě ze starý říše římský, uplynulo už 1000 let a vidíte, vlci se dnes změnili, jsou pořád stejný, nebo lvy jsou pořád stejný. To znamená, že vlastně zase je to nějaký argument proti jako evoluci, nebo takový jako jednoduchý, banální argument proti evoluci. Máte nějaké jako jiný příklady vlastně ty zamrzlý evoluce, jakoby, které by nám mohly být blízký? No, spíš máme docela dobrý příklady v historii toho okamžiku, kdy se to zase jako povolila ta úzda a ten druh se vlastně jakoby rozšířil a to je zrovna něco, s čím přišel konec konců i ten Darwin, protože máme takzvaný Darwinovy pěnkavy, což jsou teda ve skutečnosti drozdi, ale je to vlastně skupina ptáků, který se dostali na ostrovy do úplně nového prostředí a přišla jich tam jenom hrstka, protože většina zůstala vlastně na mainland, na hlavním kontinentu. A oni tam tím pádem jako měli najednou prostor obsadit jako různý ekologický niky, to znamená různě se živit. Někteří se mohli přizpůsobit tomu, že budou louskat tvrdý ořechy, někteří louskali tvrdý kraby, ale přece trochu jinak a další zase sbírali třeba nějaký měkkýše bez schránek. A strašně rychle se adaptovaly vlastně skupiny na to, že mají úplně různý zobáky, různě se chovají, různé jako oblasti na těch ostrovech vlastně obsazujou. A je to nejen ty pěnkavy, ale docela pěkně to vidět třeba i u ryb, třeba v jezerech, které jsou hluboké, tak poměrně jako fakt rychle se tam najednou vyskytují ryby, které jako obsadějí různé hladiny v tom jezeře a pak už se navzájem nemíchají, protože se každá jakoby, ta subpopulace jakoby přizpůsobí té oblasti a tím, že už se nemíchají s těma ostatníma, tak se tam vyvíjejí prostě vlastně paralelně od sebe a každá trošku někam trochu jiným směrem. Většinou se říká, že když chceme udržovat populaci jedinců tak nějak jako stejnou, tak stačí nějaký jeden migrant za generaci nebo něco takového, aby nám tam vždycky přines ty genomy i těch ostatních skupin. Ale tady, jakmile jako dokážeme jenom trošku oddělit a ty původní populace jsou strašně malinký, tak jdou hrozně rychle nějakým směrem, kde a vidíme jako velice viditelný změny během poměrně rychlého času. A ještě bych zdůraznil právě ten motiv, který nás zase trošku přivede k té teorii zamrzlé evoluce, nebo plasticity bychom možná měli říct radši, ten motiv, že teda tam máme nějakou tu malou zakladatelskou populaci, nedostanou se tam ty vzácné varianty, tím, že nějakou dobu přežívá v těch pár jedincích ještě jako další vzácný vymizí a může tam dobře začít fungovat ta evoluce toho typu mutace a selekce, výběr mezi těmi novými variantami, které se projevují už vždycky stejně, protože i to genetické pozadí, to genetické složení těch jedinců je podobné. Něco jako kdybychom měli třeba lidi uzavřené v jednom horském údolí, tak taky si budou geneticky hodně podobní a z toho důvodu třeba tam budou vznikat různé genetické anomálie, kterým u lidí nejčastěji říkáme nějaký recesivní onemocnění třeba, ale evoluce se neptá na to, jestli to jako je něco, co snižuje životaschopnost, plodnost za určitých podmínek toho jedince, nebo za docela běžných podmínek, ale za těch zvláštních podmínek, třeba právě na těch Galapágách, kde třeba vyvstane nutnost prostě drtit tvrdý oříšky, i kdyby mi to mělo zkrátit život na půlku, tak tam najednou jako si to ukáže jako výhodné. Dá přednost tvrdému zobáku před čímkoliv jakoby jiným, když to nese zase nějaký jako negativní znak. My si vlastně těch změn v těch recesivních alelách třeba, který přináší nějaké onemocnění, můžeme všimnout, protože máme ty specifické populace třeba na Islandu, ale i třeba potom namnožený na větší skupinu třeba v Africe, kde jsou potom i udržovaný, protože třeba taková ta srpkovitá anémie, která není moc jako pěkná věc, ale chrání proti malárii, tak se tam najednou jako začne udržovat ještě v té populaci. To je pěkný příklad právě té frekvenčně závislé selekce, který ukazuje, že dokonce právě i ty genové varianty, co můžou být škodlivé takřka za všech okolností, když budu mít 2 ty varianty, budu mít srpkovitou anémii, tak můžou být za jiných okolností, když tam je malárie, proti které mě, když mám jednu tu variantu, to chrání, tak můžou převládat a udržovat se vlastně v docela velké frekvenci, i když vyštěpují jedince, co prostě tou nemocí trpí. Vážnou, třeba i smrtelnou nemocí.
Znamená, že se může deformovat ten druh, jenom aby se přizpůsobil jako těm aktuálním podmínkám. No, to je jako otázkou, jestli vlastně každý nový druh není takovou nějakou deformací toho starého druhu. Teď do toho, nakolik je životoschopná. Ono totiž může jako, a to už se tak jako pouštíme na tenkou vrstu spekulací, tak je otázkou, nakolik v nějakých počátečních fázích evoluce toho druhu hraje velkou důležitost nějaká ta jeho životaschopnost, jako dokonalost toho přizpůsobení. Možná ani tak velkou ne. Spíš je důležitější, že to aspoň nějak zvládá ty nové podmínky a až v těch dalších generacích se to všechno tak jako vycizeluje, řekněme. Jo? Řekněme první třeba čtyřnožci, kteří osídlili souš, asi jako nebyli zrovna dokonalí, dost možná na tom byli z hlediska životaschopnosti hůř než ti jejich příbuzní, kteří byli ještě víc vázaní na vodu. No ale postupně jako ta evoluce, že to vycizelovala ten nový způsob života, nějakou tu radikálnější změnu. To znamená, že když mluvíme dneska o nějaké populaci, která je teda deformovaná víc z našeho pohledu v tuhle chvíli jako tou srpkovitou anémií, tak zároveň ale se předpokládá, že ona časem to zvládne, že pro ně je teď důležité přežít tu malárii a vlastně to negativní, které to jako přináší, takže časem se jako srovná. Je to tak? Jako říkám to dobře? No dá se to očekávat, že když tam nebude tlak vlastně té malárie, tak máme obrovskou populaci, která vlastně tady ty geny nemá pro tu srpkovitou anémii. A mít 2 mutace najednou je fakt jako pro ty děti smrtelný de facto pořád. Jako, to je strašná nemoc. Takže jakmile tam nebude tlak na to, tam přeci jenom nějaký ty heterozygotní jedince, to znamená ty, co mají jeden zdravý a jeden ten vlastně zmutovaný gen, tak jakmile nebude vlastně tlak na to, aby tam přeci jenom tady ty byly, protože přežívají vlastně tu nákazu tou malárií mnohem líp, tak to pravděpodobně časem vymizí. Jo? Ale zase záleží na tom, jak moc velký bude tlak na tu populaci, když bude jako obrovitánská a ty nositelé těch vlastně mutovaných genů se téměř nebudou potkávat. To znamená, téměř se nebudou rodit děcka s 2 alelama toho, tak tam vlastně ten tlak moc velký není, jo? Aby se to z toho dostalo. Právě i v tomhle případě bude mnohem líp na nějaký jako definitivní konec fungovat ta malá populace. Když jich tam bude jenom pár a ještě se budou jako mezi sebou křížit, tak prostě ty děti odpadnou z toho a nakonec tam zůstanou jenom ty vlastně zdravý geny de facto. Ale zase na druhou stranu můžeme uvažovat i o situaci, když by nějaká ta choroba nebo ten selekční tlak obecně byl extrémně silný, že by opravdu vedl k tomu, že skoro všichni, kdo nenesou tu správnou alelu, vymřou, tak by se jako naopak mohla rozšířit a fixovat v celé té populaci. Jo. A ano, dokonce i jako za cenu toho, že by třeba snižovala životaschopnost těch jedinců, že by třeba často vedla k rozvoji nějakého nemocnění. A zase by tam ale vystal teda nějaký druhotný tlak na to, aby vznikly jiné alely, co to budou třeba maskovat, snižovat tu závažnost. Podobně. Konec konců jako v evropské populaci třeba velká většina lidí dokáže trávit mléko i v dospělém věku, že jo? Což jako mezi ostatníma populacema rozhodně není běžné a je to zřejmě výsledkem toho, že tady působil ve starověku, možná ještě ve středověku velice silný selekční tlak na to, aby jsme byli schopni strávit mléko, zejména kravské mléko jako dospělý, protože to je dobrý zdroj proteinů a vůbec živin. A těch živin tady nebylo tolik. Přesně tak. Takže teďka rozvoj alergií na laktózu je jenom daný tím, že už nemáme ten silný evoluční tlak, prostě jakože, že musíme přežít díky pití mléka? Tak pozor, máme, spíš by se asi mělo říkat intolerance na laktózu. Jasně. A to jsou právě lidé, kteří nenesou ty alely, které byly v minulosti výhodné. Tady v Evropě je jich relativně málo, ale třeba v Asii je to úplně jako běžná záležitost. Tam je naopak raritní, když dospělí dokážou to mléko trávit a tak musí vyrábět ty různé kvašené výrobky. A jestli se jako v dnešní době více rozvíjí nebo zvyšuje počet lidí s tou intolerancí, tak to by mohlo být důsledkem toho, že i ten tlak zmizel. Dneska máme živin spoustu a se jako potom nějakými náhodnými procesy spíš jako vyrovnává třeba, nebo se mění frekvence těch alel, takže může jako přibývat naopak těch, kteří nezajišťují tu schopnost toho trávení v dospělosti. A mimochodem to, že se zvyšuje počet alergií, to podle některých teorií vlastně může být naopak tím, že nám jeden evoluční tlak zmizel. A to evoluční tlak parazitů, protože podle některých výzkumníků, třeba Julius Lukáš na univerzitě v Českých Budějovicích, tak ty mají takové teorie, že naše tělo, a
to jako je do velké míry snadno představitelný, že jsme se vlastně celý náš jako evoluční život přizpůsobovali tomu, že na nás denně útočí jako mraky patogenů, parazitů, kde čeho. No a dneska je tu nemáme. Ale ten náš imunitní systém je nastavený právě jako na tady tu hladinu vlastně těch parazitů, se kterými musíme každý den pracovat. Kdo má dneska škrkavku, roupy ještě se jako ve školkách nějak šířejí, ale už jako zdaleka ne tolik. Kdo má ta semnici, kdo má různý jako další tady ty problémy. Takže náš imunitní systém se najednou nemusí bránit obrovskému tlaku vlastně těch dalších organismů. No a on je ale jako po zuby ozbrojený a potřebuje se někde vybít, když to hodně zjednoduším. No a kde se může vybít, to jsou tady ty látky, které mu jako přijdou nějaký podezřelý. Třeba u kravského mléka nebývá až tak častá alergie přímo na laktózu, tam je to spíš ta vlastně nesnášenlivost, nebo jako, že ji nedokážeme pořádně strávit, ale bývají alergie na mléčnou bílkovinu. A ty jsou docela závažný. A proč jich má tolik lidí? No, je možný, že je to právě tímhle, že jsme se v dětství, ten náš imunitní systém se místo, aby se jako nacvičil na boj s tasemnicema, tak se nacvičil na boj s kravským mlíkem. To mě vlastně přivádí k tomu jinému jako tématu, nebo k tomu tématu, který je pro mě dneska důležitý, nebo který je vlastně hrozně zajímavý, a to je ta evoluce dneska. Jako protože žijeme v éře globálních změn klimatu, žijeme v éře civilizace, ta civilizace se dostává úplně všude, technologie prostě, případně znečištění životního prostředí, ale tím myslím znečištění i třeba jakoby světlem neustálým, že? A dalším je, jak vlastně pozorujeme jako tu evoluci. Žijeme jako vlastně ve šťastné době evoluční biologie, že teď můžete pozorovat věci, pro který ten Darwin musel až na ty Galapágy. Ano, já bych řekl, že evoluci asi by mohl pozorovat každý kdykoliv a evoluční biologie jako věda je, bych řekl, indiferentní k tomu, jaké jako tady nastávají změny třeba v důsledku civilizace, ale je pravda, že nám to jako přináší spoustu příležitostí studovat tu evoluci řekněme v živém přenosu. Vlastně jeden z prvních příkladů, co už se řešil v 19. století, že jo, a jak řešil se v tom smyslu, jako že jde o doklad té evoluce tím darwinovským způsobem, bylo, že se motýly, tuším, že drsnokřídlec se jmenuje česky, začaly měnit. Původně byly takový, anglicky se jmenuje pepper moth, jo, jako kdyby sůl a pepř byl barevný, takže bílé a černě, takový žíhaný a žije na břízách. Tak oni se začali měnit a začalo přibývat černých jedinců, jo, úplně melanických se tomu říká. A vlastně nějaké standardní přístupy tu změnu neuměli vysvětlit, no ale když se na to podíváme tím darwinovským způsobem, tak to bylo jasné, protože v té Británii průmyslové revoluce všude bylo strašně moc sazí, jo, přibývalo toho znečištění toho životního prostředí a břízy byly jednak zašpinění od těch sazí, ale ještě na nich vymřely všechny lišejníky. No a jediná barva, která skutečně maskovala potom, byla ta černá, že jo. Takže ty černé morfy, ty černé varianty tam začaly převládat. A dneska zase, když se teda jako zlepšilo to životní prostředí v Británii, on tam průmysl už je jako opravdu jako okrajově oproti tomu 19. století, tak naopak ty černé morfy zase mizí, jo? Takže to máme takový pěkně zdokumentovaný případ, takovou vlnu prostě adaptace. Máme podobné příklady? To mě zajímá, miluju příklady, promiň. Ne, já si myslím, že jako nejlepší příklad evoluce, kterou můžeme jako pozorovat fakt všichni, je takovej, který se nám někomu moc nelíbí. A to je vývoj antimikrobiální rezistence. Teda mikrobiální, jo. Prostě jakmile začneme používat nějaký antibiotikum na skupinu jako nějakých patogenů, na který to původně funguje, na nějaké jako bakterie, co způsobují třeba angínu, nebo hezký věci, jako je tuberkulóza a tak dále, tak syfilis. Oni se postupně přizpůsobějí vlastně tomu jedu, který na ně působí a najednou to proti tomu nefunguje. A ten vývoj je poměrně rychlej a ještě můžeme pozorovat, jak to ovlivňují různé podmínky, jo? Že když třeba nad tím jedem působíme ve vysoké koncentraci fakt dlouho, tak se nakonec jako vybijou všechny ty organismy a už se tam nemá co namnožit a je to dobrý. Ale když třeba jako usekneme nějakou tu léčbu antibiotikama v polovině, tak najednou jsme jako zmizíkovali tu část, která byla jako už nějakou tou běžnou přirozenou variabilitou celkem jako málo odolná a ta už tam není. A zbyly tam ty, co jako tou svojí variabilitou byly trošku jako na tom lépe a byly jako mnohem odolnější.
no a teď se namnožejí tyhle, že jo. A tak to postupně jako na sebe navazuje, potom máme jako teďka už kolem sebe bakterie, které jsou vlastně jako multirezistentní a už je nejde jako léčit prakticky ničím, nebo musíme vyvíjet jako úplně nový léčiva, úplně nový typy, protože jinak to vlastně přebije všechny ty naše pokusy o léčbu. Vytvořili jsme krásný evoluční tlak prostě na ty bakterie a oni se velice rychle přizpůsobili vlastně. A tam se to jako pozoruje krásně, protože oni mají hodně krátkou generační dobu, takže my vidíme jako během i našeho jako jednoho života vidíme jako stovky generací prostě, který proběhly a teď vidíme, jak se to jako poměrně výrazně přizpůsobí už jako během toho. Samozřejmě tam hraje roli ještě mnohem jako víc věcí, jakože oni si dokážou ty geny pro tu rezistenci předávat navzájem a tyhle ty věci tam fungujou, ale vidíme zároveň vlastně ten krásný evoluční tlak a ten jeho následek. Ano, já jsem právě chtěl zmínit ty jejich neobvyklé schopnosti, právě třeba ten takzvaný horizontální genový transfer, že oni se dokážou předávat, řekněme, balíčky genů, jak mezi sebou, tak prostřednictvím virů, přijímat je z prostředí a vůbec jsou takové jako přizpůsobivé mršky, taky konec konců tady žijou skoro 4 miliardy let, že jo, daleko o mnoho miliard let víc než my mnohobuněční tvorové. Jak je to u těch mnohobuněčných jakoby tvorů? Vlastně u těch motýlů v podstatě se bavíme o otázce 300 let a máme vlastně jako podobné příklady u těch dvoupohlavních mnohobuněčných jakoby tvorů takového přizpůsobení? Tak podle mého názoru máme jako přehršle ukázek evoluce, jak u jednobuněčných, tak i u mnohobuněčných. Ať už si vezmeme k ruce příklady nějakého třeba šlechtění, jo, což je vlastně jenom jako člověkem využitý ten proces té selekce v kratší době, jo. Tak k různým třeba i experimentům, třeba selekci lišek na krotkost, co prováděl Běleájev v Sovětském svazu a opravdu během pár generací z lišek vyšlechtil něco prakticky jak psi, jo, že se s člověkem chodili lísat a podobně, i když jejich předkové by se ani nepřiblížili až těm ukázkám s lidskou evolucí třeba, jo. Ty změny frekvence těch genů nejenom pro schopnost trávit tu laktózu v dospělosti, ale třeba i různé věci jako míra ochlupení, barva kůže, barva očí, kde se do toho zase potom míchá třeba ještě pohlavní běr, jo, ale všechno to je teda ukázkou nějaké evoluce, jo. Takže řekněme, ten švédský stůl těch konkrétních příkladů je hrozně široký a jako daleko větší otázkou, na který se potom točí třeba i ti odpůrci té evoluce, jo, protože tyhle příklady jsou tak jako prokázaný, že je těžko s ním argumentovat. Tak daleko větší otázkou je třeba, jak vznikají nějaké výrazné evoluční novinky, jo, nějaké větší skupiny organismů, nové taxony nebo třeba nové rody, jo. Takže tam potom už jako si klademe trošku jiné otázky. Jak je to vlastně s tím člověkem? Ahoj, jmenuji se Leoš Kyša. A právě se dokoukali jeden díl z našeho cyklu Jaderná věda, který děláme pro talktv.cz. Najdete nás na talktv.cz, což je celkem logický. Jsme možná trošku složitý, ale to vy máte rádi, protože nejste žádní idioti, když jste dokoukali tenhle pořad až do úplného konce. Adresa www.talktv.cz. Tam najdete všechny předchozí epizody, je jich jako už opravdu hromada. Tam si můžete díly mimo jiné stáhnout a poslouchat jako MP3 a můžete třeba běhat přitom, nebo skákat, nebo chodit do posilovny, nebo tak, nebo řídit auto. Takže talktv.cz, podívejte se na další díly a samozřejmě budeme rádi, když nás podpoříte. Tak ahoj.